potichu, hlavně potichu. Kamile, nemusíš se bát, já jsem ten nejtišejší Hulk. Hulku. Harry, sedni. Hodnej. Packu. Hodnej, hodnej. A teď druhou. No kruci. Dobře, tak hlavně rychle, než si táta všimne, že chybí klíče. Jasně. Kamile, a kterých z těch autáků si vezmem? Halku, uhádneš to na poprví? Jasně, pojedem v tom velkým, protože já jsem velký. A nevejdu se do toho malýho. Halku, jasně, že ne. Vezmeme si ten malej, to Porsche. Je to kabriolet. A je to proto, že holky se budou strašně divit, až nás v tom uvidí jezdit. Kluci, no jasně, teď my to vlastně děláme pro holky. Tak valíme. Počkej, Kamile. Co je, Halku? Hele. Nevíš, co by nám mohl udělat tvůj táta? No víš, za to, že jsme mu ukradli auto. O tom jsem ještě nepřemýšlel. Nedělej si s tím starosti, dostaneme auto zpátky dřív, než to zjistí. Super, to je poprvé, co ukradnu auto. Připadám si jako zloděj aut z filmu Afterburner. Já si dovedu představit, jak se kluci budou tvářit, až nás uvidí v kampusu. Jo no, tak řídím. Halku, a proč? No protože nemáš řidičák a já jo. Když nás chytnou policajti, zavolají tvýmu tátovi a víš, co se stane. Tak jo, no, tak jdem na to. Halku, ty neumíš řídit? Ano, jen jsem poprvé řídil Porsche Cabriolet. A je to tady. Tak jdem na to. Jen věř mi, tenhle krém ti zjemní pokožku během pár sekund. No, dívej. Páni, hladký jako dětská prdelka. Jo, já ti to řekla. Je to fakt dobrý. Nedávej si to na obličej, jinak budeš mít dětskou prdelku. Ježiš, nemůžu se na to dívat. Ty dvě trapky jsou zase u našeho stolu. Myslím, že sedíte u špatného stolu. Není to poprvé. My jsme se nespletli. Tohle jsou naše místa. My tady vždycky sedíme a vždycky budeme. To jsou tupí? Vůbec nic nechápu. Jste tupí? Nic nevíte. Vy jste ty tupí. Tenistky. Máte to napsaný na ksichtu. Jsme hloupí. Hned se zvedněte a vypalte odsud. Tohle je náš stůl. Tenistky mají hlad. A máme hlad. Nechcete nás naštvat. Nebuďte tak naštvaný, tamhle máte místo, u popelnice, u stolu lůzrů. Můžete si sednout tam. Nikomu to neřekneme. Měli byste vědět, že jste fakt trapný. Angie, dívej, máš beďar na obličeji. Ne, to není beďar, Lolo, to je její druhá hlava. Fuj. Jin, fakt mám beďar? Ne, Enčí, oni lžou. Neřekl vám náhodou někdo, že jste otravný jako beďar, kterýho se nemůžeme zbavit? To bylo fakt dobrý. Cs, au. O, začíná mi být vedro, mám žízeň. O, myslím, že už nemám žízeň. Schlaď se, baby. Dokud můžeš, pič. Co to sakra děláte, tenistky? Sedni si, kámoško, než tě taky schladíme. Jste trapný. Chce jim dát pěstí do ksichtu, jen v klidu. Musíme jít. Sama se schlaď. Co to má být? Hlupačky. Hm. Tak jo, holky, co si dáme? Už nic. Ztratila jsem chuť. Porsche Cabriolet, to je můj sen. Wow, to je hustý auto. Jo, je to Porsche v kabriu. Jsou tu jenom dvě místa. Já vidím, halku, nedělej chytrýho. Páni, kde Hulk vzal peníze na Porsche? To není Hulkovo auto. Kamile, chápu to správně? Ty jsi vzal taťkovo auto bez optání? Jak jakože jsme se nezeptali. Sám nám dal klíče a řekl, kluci, vemte si to Porsche a běžte se projet. Kamile, to není pravda. Taťka ti nemohl dát klíče. Ani nemáš řidičák. Jo, já řidičák nemám, ale Hulk má. Jo, můžu vám ho ukázat. Hezká kára, nechceš mě vzít na projížďku? Stef, zbláznil ses? Jestli to zjistí můj taťka, tak budeš mít problém. Dík, už jsem změnila názor, už se nechci projet. Každopádně zavolám taťkovi. A je, někdo má problém. Amino, ségro, přece nechceš, aby měl tvůj brácha potíže, nebo chceš? Já věděla, že lžeš. Náš si, běž od toho auta, scházíš mi selfiečka. Řekla jsem ti, že ne, znamená ne. Amino, víš, nedávno jsem si procházel pokoj a našel jsem tam 200, tak mě tak napadá, jestli je na něco nepotřebuješ. Tady, ségro. Halku, ruce pryč. To nestačí. Tak tady máš další 100. Dobře, nic jsem neviděla. Stef, musíme jít nakupovat. Najsi, vypadni z toho auta. Jo, Najsi, dělej, udělej místo. Kamile, udělal jsem si selfie a poslal to malé Angie a řekl jsem jí, že je to moje auto. Jen abys věděl. Kluci, dívejte, Hulk zveřejnil fotku Porsche. Dej to sem, co ten svalovec jako dělá, to se jako předvádí? Proč jako zveřejnil fotku Porsche, ještě žlutýho kabria? Já vím, od koho to je, pravděpodobně to viděl na ulici, je to cizí a rozhodl se s ním vyfotit, jen aby se pochlubil. Proteinová zrůda. Lidi, víte co, kdybych měl Porsche a na kapotě by mi sedával nějaký blbec, tak bych ho normálně zmlátil na místě. Jo, škoda, že nemáš Porsche, to bych rád viděl. Lidi, pojďme se na to podívat, co když fakt přijel v Poršáku? Denci, uklidni se, jo, fakt řídil žlutý auto. Jo, až na to, že to není Porsche, ale školní autobus. Wow, ten blbec sedí fakt v hezkým autě. Dobrý, dobrý. Hej, pazle! Vypadni od toho auta, to není tvoje. Co? Tvoje to taky není, ty tvrďáku. Pazle, je to auto od Kamila. Tak než na něj šáneš, tak se zeptej Kamila, jestli můžeš. Co? Kde sehnal takový auto? No kde? Taťka mi ho půjčil. Co? Jako fakt? Jo, fakt, jsem ti to řekl. Hustě. Respekt, bro. To je takovej patolízal. Vidí dobrý auto a hned, bro. Co, Pazle, ty se chceš asi projet, co? A můžu? Ne, nemůžeš. Dobře, kluci, jdem se podívat na holky na kampusu. Nesahej na to auto, nebo tam zůstanou otisky tvých prstů. Já nechci to vaše blbý auto. Žádná střecha, je to žlutý a malý a ty seš malej a hnusnej. Blbci, nechali jste otevřenou střechu. Proč sedím na sedadle spolužezdce jako blbec? Měl bych si udělat fotku a zveřejnit ji, aby ji Angie viděla a měla výčitky, že přišla od takového tvrdáka jako jsem já. V Porsche. No, kruci. Puzzle si koupil Porsche? Nejenom Porsche, kabriolet. Sakra, já si vezmu toho bad boye. No. A je, já to řekla nahlas? Náhodou, jo. Co je, na co tak koukáte? To je tvoje? Ne vole, babla. Jasně, že moje. To musí být drahý. Drahý, Goofy. Hodně drahý. Toto si vy nikdy nedovolíte. Hej kámo, mohl bych se svést? Zapomeň na to, děcko, ani nemáš řidičák. No jasně, Lambo je stejně lepší než to tvoje Porsche. Lambo, kde je tvoje Lambo? Vždy ty jezdíš jako loser, ve školním autobuse. Líbí se mi náš školní bus, vždycky tam je místo. Ty máš jenom dvě malý sedadla. Bonko, o čem to mluvíš? Kdybych mohl mít Porsche, tak v něm jezdím klidně ve stoje. Tak jo, dost řečí. Jdeme na to. Jestli se přiblížíte víc než na metr, nakopu všem prdel, slyšíte mě? Hej lůzři, jestli mi chcete umýt auto, dám vám každému 5 liber. Nebudu podvádět, můžete mi věřit. On mě tak štve. Sám si umí to auto, my nejsme automička. Trápný. Lidi, dívejte, co mám. Chápu, co ti myslíš. Zaslouží si to. Dobře lidi, vidíme voce, rychle. Už 12 komentářů pod tím autem. No tak na to mi Angie skočí hnedka. Angie, dívej, mám taky dětskou prdelku. Jo, já ti to říkala. Ahoj holky. Viděli jste, co jsem postnul? Dneska jsem dojel autem. Jo, viděla jsem žlutý Porsche Cabriolet. Co? Kde jsi sebral to auto? Zasloužil jsem si ho, dostal jsem práci v tátově kanceláři. Pomáhám s papírováním. Chceš svést? Nevěřím ti, Hulk mi dneska poslal obrázek toho samého auta. Žlutý Porsche. Jo, úplně ten samý. No když mi nevěříš, můžu ti to dokázat. A ten svalovec se vyfotil před mým Porsche. No hele, jestli kecal, tak toho bude litovat. Proč ses najednou tak složil? Pojď nám ukázat tvůj Porsche Cabriolet. No ukážu vám ho. Kruci! Kdo to jako udělal? Sakra, co to má být? Jsme v pytli, Kamile. Já vám to říkal, neměli jste brát ty klíče. Kruci, budu mít s tátou problém, co teď budeme dělat? Podívejte, tady je moje auto, jak jsem řekl, je to žlutý kabrio. Každopádně, nelžu. Ježiš Puzzle, ty jsi fakt loser jako všichni ostatní. Ahahaha, to je cringe. Co to, kruci, kdo to napsal? Teď jsem se tě chtěl zeptat, proč mám tvoje jméno na svém autě? Vyřiďte si to sami. Jdeme jin. Jdeme, Angie, je to tady nějak divný. Kámo, tak ty seš mrtvej. Lidi, upřímně, já to nebyl, nebudu lhát, jsem smolař. Lidi, pište do komentářů, lže Puzzle nebo ne. No tak dávejte lajky, přihlašte se k odběru, klikněte na zvoneček a uvidíme se příště. Ahoj všichni. Poslouchej lůzře, 3 jsou lepší.